Vám přeji dobrý večer. Přicházím vám povyprávět něco o tom, že Česká republika a zejména Brno, ale nejenom Brno, má vědeckou stanici v Antarktidě a je provozována Přírodovědeckou fakultou Masarykovy univerzity zdejší. Já mám tu čest tam dělat správce a posledních 5 let taky náčelníka. Milovníci Cimrmana určitě ocení. Antarktida, není to snadné povolání, někdy si o tom můžeme povídat. Uvidíme, jestli se vejdeme do 20 vteřin. Antarktida, nejjižnější kontinent, nejstudenější kontinent, kde jinde zateplovat než v Antarktidě. To je asi jasný. Ta stanice se nalézá tady, ještě jsme to stihli, to je paráda. Já jsem zvyklý na 250 obrázků za hodinu, tohleto tempo je poměrně povalé. Tak, dobře, dostat se do Antarktidy můžeme nejkratší cestou z Jižní Ameriky, probíjeme-li se přes Drakeův průliv, dostaneme se do pole ledových ker. Když máte štěstí a ledoborec neuvázne, dostanete se až ke svému cíli, kterým v případě teda vědců a techniků Masarykovy univerzity je právě Česká vědecká stanice. Celý ten příběh začal s panem profesorem Proškem, který oslavil loni 75. narozeniny a Mendelova stanice přivítá příští rok již 11. výpravu vědeckou. Tak, stavba stanice, jak vidíte, zateplovací materiál je hlavním materiálem pro stavbu stanice. Stanice sama stojí na odledněném území Antarktidy, to znamená, není to jenom ledovec. Vidíme polystyrenové bloky lemované vkusnými OSB deskami, čili to je hlavní stavební materiál. Stavba stanice probíhala v letech 2004 až 5. Ony ty sezóny jsou vždycky na přelomu roku. A 5 až 6, takže to vypadá, že se stavila 4 roky. Trvalo to celkem asi 4 týdny. Ale bohužel teda počasí antarktické nedovolilo tu stavbu zdrcnout do nějakého rozumného letopočtu. Takže je to tak. Tady máme na jihu u moře Česká riviéra. No, kdo by odolal, že jo? Česká vědecká stanice Johanna Gregora Mendla. Tak, to je paráda. To už je víc než 20 vteřin, ne? Kochejte se, už ji neuvidíte. Tak, vnitřní členění stanice, máme tady obytnou část, růžově zbarvenou, to jsou ložnice, bíle máme společné prostory, jídelna a společenská místnost, žlutě je kuchyně a příruční sklad potravin, modře jsou sociální zařízení, to tam je taky, představte si, a zeleně jsou laboratoře. Interiér laboratoří může vypadat třeba takhle. Stanice je dobře zateplená, vevnitř udržuje příjemných asi 17 stupňů. Když tam věci nejsou a zrovna není sezóna, tak třeba minus 15. Přístroje automatické, které tam měří, nám to říkají taky. Čili věda je samozřejmě hlavním posláním tady této unikátní infrastruktury. A ne teda všechna věda dá se dělat i ze stanice, takže věci občas musí taky se zateplit někde mimo stanici. Krušné a rozmarné antarktické léto, probíhající v období, dejme tomu, leden až březen, prověří nejenom vybavení, teda zateplující naše vědce v terénu, ale samozřejmě také jejich nezateplené duše. To ostatně dokazuje tento obrázek. Kdo je zateplen, není ohrožen, řekněme, a někdy teda i plavba na motorovém člunu při obtížném počasí může se stát poměrně dobrodružnou. Dobrodružství a romantika je 80% nepohodlí, 20% nadšení. Páteřní osou českých výzkumů v Antarktidě je samozřejmě klimatická změna, neboli sledování oteplování, abychom teda navázali vtipnou přesmičkou. Ke sledování meteorologických prvků, když je budeme sledovat dostatečně dlouho, dostaneme se z meteorologie ke klimatologii, tak k tomu slouží meteorologické stanice. Oteplování projevuje se na místních ekosystémech, jako jsou ledovce. Práce na ledovci v krásném letním dnu vypadá velmi pěkně. V ošklivém dnu by ten slide byl celý bílý, to nemá cenu ani ukazovat. Takže tohle je krásný slunný den. Mimochodem z českých přístrojů pochází také teplotní rekord antarktický, plus 17,8 stupně Celsia naměřený kdy na území Antarktidy. Je to opravdu další důkaz toho, že vědecká přítomnost v Antarktidě je potřebná. Tenhle ten slide v podstatě nám jenom říká, že taky tam roste nějaká žoužel nižší rostliny, jsem chtěl říct, mechy, lišejníky a samozřejmě čím tepleji, tím pro ně lépe. Paleontologie je další z vědeckých disciplín, které se realizují na stanici Johanna Gregora Mendla.
a dává vědcům informaci o tom, jak bylo v Antarktidě v historických dobách. Bylo tam samozřejmě teplej, bylo tam krásné teplé moře a takováto zvířata se tam proháněla poměrně běžně. Tohle už je zástupce recentní fauny a tady tento pán, český Indiana Jones, pan docent Sedláček, je mikrobiolog a ta jeho tyčinka, kterou vidíte, se opravdu podívá tam, kam se žádný tuleň sám sobě asi nepodívá. Čili cesta do nitra tuleňovi duše třeba. Tak typickým zástupcem fauny samozřejmě v Antarktidě je tučňák, lední medvědy tady nenajdeme, ti jsou na druhém pólu. Tučňáci jsou velmi dobře zatepleni svým peřím a čas od času mění peří na slušivější a teplejší model, jako tady tento přepeřující jedinec tučňáka kroužkového. No ale samozřejmě my velryby víme, že pořádná vrstva tuku zatepluje úplně nejvíc. Vtipná historka vložená, nevěděl jsem, jak strašně velryba smrdí, když takhle vydechne, mám téměř do tváře ze 2 metrů. Je to jako, když rozpářou komedianta, málo kdo teda ví, že Antarktida je. No ale vyprávějte o nějakém zateplení samozřejmě vědcům, zejména většině duchem mladým vědcům, kteří si chtějí své rázné jižní léto, jak už jsem říkal, probíhající v období naší zimy, užít po svém. No, ale samozřejmě hlavním cílem jejich poutí na jih 14 000 km daleké je věda a podávání vědeckých výkonů. Já doufám, že jsem vás namotivoval k tomu, že nás najdete třeba na Facebooku, Polární výzkum na Masarykově univerzitě se to tam jmenuje, anebo kdekoliv jinde. Moc vám děkuji za tuto možnost představit vám český vědecký program v Antarktidě. Přeji vám dobrý večer. Oteplování vyzerá a že či jste o tom informovali Václava Klausa? Z hodou okolností včera jsem přednášel na promítání filmu Nebe a led, který se zabývá klimatickou změnou v Olomouci. Klimatickou změnou v Olomouci ne, klimatickou změnou globální, ale ten film se promítal v Olomouci. Tam z hodou okolností hlavní protagonista tady tohoto filmu, slavný francouzský vědec, dostal cenu modré planety, což, jak si že víme všichni, že planeta je modrá, nikoli zelená. Na druhou stranu teda za výzkumy oteplování dostat cenu modré planety mě přišlo přesně tady v tomto kontextu velmi, velmi trefné. Takže informovali, ano, pan prezident naše argumenty přijal poměrně chladně, nikoli otepleně teda.